Pořád odpočívaj, až těm to nejde, bože. Oh, no, please, no, I don't know.
A dní Slávy je tím vede 3-0. A Sparta mi hraje 0-0. Já jsem hrál taky a když se mi to nedařilo, tak jsem ještě víc bojoval. A byl jsem nasraný, když jsem to hrál. A jedeme v Břístvi, dělejte co! Hrajem! Ale to je špět, tu ránu je u něj. Než ten balo chytí, tak je u něj. To se s tím balem potočí. Tak mu není to dělat ani chytku. Že ten kluk chytré. To musí do nohy ten balo, aby hned jim mohl udělat chytku a utíct. Uraším palice a... No to teda... Měl si přijít Pandora malý odpoledne, ty to válali. 8-2 jsme vyhráli. To byla pohybaná lepší než tohle. Já jsem
Filipo, to můžeme hrát? Dokud si děláte zahrady, sušák a to.